Cukrářská pohádka o sklínkaři a řepné panence. Znáte pohádku o veliké řepě? Tu, jak dědek zasadil řepu, která rostla a vyrostla převeliká, že ji tahali, tahali a z hlíny vytáhnout nemohli? Jenže kde pak na Krkonožských horách řepa? Ta potřebuje úrodnější půdu. Leda tak ještě krmná řepa pro dobytek, ta se tu pěstovala mezi brambořišti. Říkalo se jí dumlík. A v čase nouze a neúrody znívařila prababička chase dumlíkovku, či dumlovku, nebo taky rimbulici, protože dělala lidem v útrobách rymbal. Jednou, když trhlo nahory sedm hubených let, stavěla prababička na stůl mísu rimbulice a za dveřmi se ozvalo vyspěvování. Kupte u mě paničky, pentličky a tkaničky, hřebínky a jehličky, zrcátka a špendličky a na myši pastičky. Ve vsi potulného kramáře znali, říkali mu sklínkař chodil od pouti k pouti, od stavení k stavení, řemen přes rameno a na něm zavěšený krám se všelijakým skleněným, třpitivým a nepotřebným zbožím. Na myši máme kocoura a na zrcátka a cingrlátka nemáme peníze, broukla babička. Viděla však na zápraží zmoklého a ušlého vandrovníka a pozvala ho na misku teplé dumlovky pro zahřátí. Sklínkař do sebe obrátil misku, vyblízal ji jazykem a ještě mu svítily oči hlady. Udělám navrh pár pliskánků, řekla prababička, když viděla, že by si i pradědeček rád ještě něco smrsnul. Plotnu měla roztopenou, tak čerstvě nastrouhala pár větších brambor do mísy, přilila do jánek kozího mléka, přisypala mouky, přisolila, třepla do těsta i vejce, pošmírovala plotnu špekovou kůží, pleskla na ní lžicí pár pliskánků z toho těsta a jedlíci mohli nastavit dlaně. Sklínkař přehazoval teplý pliskánek z dlaně do dlaně a předl svým výřečným jazykem řeči o jídle a jak ho kde hostili a jak se kde poměl. Při na horách pliskánek v kraji z bílý mouky řepánek. Řepánky prababička neznala. To jsou vdolky z bílý mouky, strouhanou řepou nadívaný, řepným syrobem polejvaný, rozkládal vandrovník a chválil, jak ho pohostila mísou řepánků jedna paní máma mlinářka při dolejším laby. Pradědeček dostal hned na ty řepánky mlsnou slinu, prý, až zase půjdete vandrovníčku tím řepným krajem přilaby, vzpomeňte si a přineste nějaký to řepný semínko taky k nám. Pravabička mínila, že sladká řepa chce mastnou brázdu, mnohem úrodnější půdu, než je krkonožská. Jinu tak hlínu přimastíme kotoučem hnoje, aby se řepě dařilo, řekl pradědeček. Jen aby prý nezapomněl přinést řepné semínko. Pro dobré jméno svého krámu potulný kramář nezapomněl, a tak měl o příští pouti pradědeček v papírovém kornoutě špetku naděje na sladkou řepu a v dole křepánek, až se ta sladká řepa urodí. Navezl trakar hnoje, nakypřil půdu a vpustil jedno semínko na zkoušku, jestli řepa vzejde. A vzešla. Máš všeho dost, říkalý pradědeček. Slunce máš u nás jako v kraji. I deště dost. Mastnou brázdu jako v kraji, tak koukej, ať vyrosteš pěkná sladká baculatá. Tak promlouval k řepě, když ji motičkou okopával či zaléval, když bylo deště málo, nachytanou dešťovkou pod okapem. A přece jednou slyšel tenonké naříkání. Máš se jako komtesa na zámku, tak co si naříkáš, zahovořil k řepě. A řepa odpověděla. Pláču, protože tu nejsem doma. Já se sem nehodím. To nehovořila řepa, ale řepná panenka, co se děla řepě v chrástu. Každá kytička, každé bejlí má v Krakonošově království svou panenku, svou výličku lehkonohou. A podívej na mě, dětku, jak já vypadám pradědeček vykulil oči do řepného chrástu. Uprostřed neseděla lehkonohá panenka, ale tetka, široká jako mlinářka, tváře jak vdolky, pod sukínkou bříško jako soudek. To ty jsi mě takhle vykrmil, hospodáři, vyčítala a po kulatých tvářích se jí kutálely slzičky jako kuličky. Kde pak já můžu tancovat s výličkami po palouku, vzdychala. Leda bych dupala dupák. Pradědeček chtěl panenku utěšit. Všechny panenky pláčou do krásy, řekl té přesmutné, řepné piditetce až vypláču slziček jeden plný škopíček, třeba zhubno, vzlikla a poručila. Hospodáři, přines škopek a nastav ho na mé slzy. Škopek? Pradědeček se ohlížel, jaký kde honem sehnat škopek na slzy pro takové pramalé stvořeníčko. Tu uviděl pod stromem z kořápku holubího vejce. I nastavil skořápku řepné piditetce pod její plačící oči. Skořápka byla brzy plná té slané žalosti, jak lidé říkají slzám. Já nepláču slané slzy, bránila se uplakaná panenka. Jsem řepná výlička a pláču slzy sladké jako cukr. I toť by se s tím dalo sladit kafe, mínil pradědeček, jen co pár slziček okoštoval. A jak byl zvyklý šetrnosti, honem běžel schánět další skořápku pod holubí hnízdo. Než se znovu vrátil s dalším pidiškopíčkem křepné panence, tak její sladké slzičky v té první skořápce již stuhli a vykulilo se z ní cukrové vajíčko, průhledné jako ze skla. Je tu ze krásné, pravil překvapený pradědeček. Budeť ne, vzlikla řepná piditetka, je přece vyplakané stouhy po kráse. I prababička doma uznala, že by bylo škoda rozpustit tak krásné, vyplakané cukrové vajíčko v kávě či mléce, a rozhodla: S takovým poslíčkem toužení po kráse se musíme pochlubit sklínkaři, až k nám opouti zase přijde nabízet svá cingrlátka a schovali je do truhlice. Když pak to vyplakané cukrové vajíčko sklínkař uviděl, Vzal si je mezi své okrasné zboží a příštím rokem už prababičce a pradědečkovi spokojeně hlásil: Prodal bych takových sto i víc. Lidi by je kupovali jako diví. Hleďte jich vyrobit co nejvíc a hlavně dbejte, ať jsou stejně tak krásná. Budu je nabízet lidem jen tak pro potěchu. Řepné semínko měli, řepy zasadili. Aby ale řepné panenky nemuseli své toužení po kráse vyplakávat do holubých skořápek, naučil se pradědeček dělat sám ze sladkých řep cukrové slzy a z nich vajíčka krásná jako zeskla. Prababička každé navíc, jak se patří, vyparádila, aby bylo ještě krásnější. Oba se tak stali prvními cukráři v Krkonoších, kde se možná cukrové krasičky a srdíčka vyrábějí podnes.